Ahoj, tady Anet a vítám vás u asi nejpunkovějšího videa, které jsem kdy točila. Omluvte prosím zhoršenou kvalitu zvuku i obrazu, protože to točím na telefon pověšený na krku, ale já jsem se s vámi prostě chtěla podělit o to, že z Rex Hair mi přišel balík, který mi měl přijít už o Vánoce, jako vánoční dárek, ale já jsem nebyla o Vánoce doma, takže mi dorazil až teď. Vůbec netuším, co je uvnitř, zatím jsem si to tady jenom rozřízla, abych při manipulaci s nožem tím telefonem až příliš neklepala. A chci se na to s vámi podívat. Tak pojďme dovnitř. Tak tu už jde jenom kartony. Wow, no tak to je pecka. Tyjo, já jsem přemýšlela, jestli do Rex Hair napíšu, aby mi poslali jejich nejnovější kousek, který teď vyšel. A cením teda, že se mi ho snažili poslat už na Vánoce, kdy ta hra ještě oficiálně nevyšla. Já ji zkusím vyndat. No a máme tady divokou Amazonii, tak to je paráda. Já jsem jí hrála jednou už před rokem v anglické verzi, ta hra se mi hrozně líbila, protože kombinuje tak trochu Kvedlali z Kvedlinburku a Kaskády. Tak teď se ke mně dostala tahle česká, to moc děkuju. No já ji určitě prozkoumám a třeba vám potom i o ní něco natočím, jestli se mi ještě i po tom roce a po vícero zahráních líbila, vám potom budu povídat. Ale ten balík byl docela těžký, tak přestože divoká Amazonie váží hodně, já čekám, že tam toho asi bude více. Spousta bordelů. A tady už něco vykukuje, tak já to začnu tahat po kouskách. Je, no tak to je paráda. To je mozkožrout, jestli jste nehráli nikdy mozkožrouta, tak? Zvažte, jestli to neudělat, protože to je čistá dvojkovka, asi tak na 10 minut. Což jsou hry, které mě teďka hrozně baví a já právě základního mozkožrouta doma nemám. Ale tohle je samostatně hratelný rozšíření, který jsem zvažovala, že si pořídím. Protože ono má v sobě vtipný karty, ty mají na sobě spoustu textů a mě právě v tom základním mozkožroutovi chyběly lama karty. Ale slyšela jsem, že tady v těch samostatně hratelných rozšířeních za hranice evoluce a pak je myslím ještě za hranice věčnosti, takže tam už by ty lama karty měly být. No tak to se těším, tak to je pecka. Tak zalovím. A tady asi máme i za hranice věčnosti, no fakt že jo. Taky samostatně hratelný rozšíření zase s novými kartami, tak to já taky určitě prozkoumám a s přítelem zahrajeme. My tady ty rychlé karetky máme v poslední době hrozně moc rádi. Ještě tam vykukuje něco dalšího. Je, tak to je taky super. Já jsem točila video loni o hře Království Valerie karetní hra a ta hra se mi líbila, taková zase rodinnější karetní hra, ale ne tak jako, že by hráči drželi karty nutně na ruce, je tam spousta nabídek karet, ze kterých si nakupujete hrdiny a příšery. A právě jsem lamentovala nad tím, že ta krabice s tou základní hrou byla docela prázdná, tak je super, že k tomu vyšlo i rozšíření. A tady koukám něco dalšího, přilepeného. A to jsou promaky kartografů, takže bych se tam dočkala ještě i něčeho z kartografů. Tak já takhle už vyndám ten papír. Ježíš, no jo. Tady máme jedna, dva, troje nové mapičky ke kartografům. To hrajeme hodně s mamkou, kreslící hra. Já nevím, jestli to tady bude vidět, kde na takovéhle mapové jako papíry prostě zakreslujete tetrisové dílky. A to já mám taky ráda. Ta první tři rozšíření mám všechny doma. Tady to je teda jakoby čtvrté, páté, šesté. A evidentně teda budeme kreslit na zamrzlou pustinu, do soutězky a na Katřiny pláně. Je super, že vlastně tím, jak se kreslí tuškou na papír, tak ty papíry vám dříve nebo později dojdou. Tak mně přišlo už s těmi prvními rozšířeními super, že vlastně člověk má možnost tu hru hrát znovu a znovu a přináší každé vždy nějaká nová a poměrně zajímavá pravidla. A ještě koukám, že to není všechno. Tak co tady máme? Jo, to je mini rozšíření k té divoké Amazonii, jak jsem rozbila na začátku, které docela zvyšuje variabilitu hry a jsou tam další roztomilá zvířátka. Bohužel ten telefon neumí úplně zaostřit. Ale tak to já si určitě do té hry taky přidám, to je paráda. A tady jsou ještě nějaké maličké balíčky.
Jo, to jsou dvě mini rozšíření, která už se teďka dají koupit, na rozdíl od těch krabiček, které jste viděli u mě před chvílí. Ty velké, ty Mozkožrout za hranice evoluce, za hranice věčnosti se budou dát koupit od 1. února. Tady ty mini rozšíření se dají sehnat už teď. Mini rozšíření, nebo jaké promokartičky z roku 2022 a nový poddaní, kteří tuším přinášejí možnost hrát ve vícero hráčích, ale teď nechci kecat, možná tohle přináší možnost hrát ve čtyřech. Nevím, nevěřte mi, radši si to prozkoumejte sami, já to budu muset prozkoumat taky. To je tak, když se točí nějaká videa bez přípravy. No a tady poslední, ještě další mini rozšíření pro to království Valerie. Je, tak to je fajn, tak to už se ta krabice s tou základní hrou začne zaplňovat. A zase tam určitě bude víc možností, co ve hře dělat, protože přece jenom ta základní krabice byla taková chuda. Tak já jsem ráda, že tyhle balíčky vychází. A tohle je jen výplň? Ježiš, to je hrozně těžký. To není výplň, tam něco je? O, tady máme propisku, Planeta her. Uděláme reklamu, no to teda nebude na tom mobilu moc vidět, ale tyjo, tohle je fakt těžký. Ale není nic vidět, ani z jedné strany, ani z druhé. Ale teď to už bluňklo, jak jsem to otočila. Tak schválně, já tady někde čapnu ty nůžky. Budu dělat hodně šustění a hodně trhat kamerou, ale třeba se mi tam podaří dostat. Tak buďte trpěliví. Rozbaluju, rozbaluju. Je tam spousta bublinkové folie, to je skvělý antistres. Moje sestřenka to má hrozně ráda, že místo, aby prostě vyplokávala žetony z her, jako to děláme my deskohráči, tak ona vyplokává bublinkové folie. Už jsem skoro tam, už jsem skoro tam. Aurelie z víno s přívlastkem? Rok 2022, no tak vidíte, tak si k těm deskovkám budu moc odevřít ještě i flašku vína. Tak já moc klukům děkuju, ať už to vymyslel kdokoliv z vás, Aaron, Anneken, Ládík, Filip, nebo i prostě Bříza, kdokoliv další, na koho jsem zapomněla, tak moc děkuju kluci za opožděný krásný Vánoce a já se na ty hry určitě mrknu v nějakých dalších videích a věřím, že i vy, ostatní diváci, se třeba budete na ta videa těšit, nebo že ty hry sami rádi prozkoumáte.